už jsem včera tady v místním kulturním domě říkal, že je to krásné spojení národní zahájení dnů evropského dědictví, tedy připomenutí toho, čeho si vážíme u nás, co je naše, ale zároveň to patří do evropského kontextu. Dobré dopoledne, vážený pane ministře, vážení vzácní hosté, dámy a pánové. Vítejte v Klášterci nad Ohří, vítejte na nádvoří našeho krásného kláštereckého zámku, ležící na břehu řeky Ohře v nádherném zámeckém parku. Klášterec nad Ohří dlouhodobě a památky patří k sobě, ale není to jen zámek, do kterého investujeme velmi mnoho finančních prostředků, a tady třeba na zámku je to poměrně vidět, ale třeba nedaleká zřícenina hradu Šumna, Šumburg, na této zase tolik vidět není. Já moc děkuji za podporu, jak samozřejmě Ministerstvu kultury, tak dotačním titulu Ministerstva pro místní rozvoj, protože bez této podpory bychom tyto investice realizovat nemohli. Ale nejsou to jenom městské investice. Je to například investice i do místního kostela, který určitě také prohlédněte, byť dnes zrovna ho obepíná z jedné strany lešení. Kéž by každý den ministra pro místní rozvoj byl tak radostný, prosluněný a příjemný, jako je dnešní den, a možnost být tady s vámi. Já bych chtěl v první řadě poděkovat za ten prostor promluvit na zahájení dnů evropského dědictví. Památky a i tradice nám umožňují vytvářet identitu jak na národní, tak na té regionální úrovni. A jsou často nositeli kulturních, ale i sociálních hodnot, které nám zůstaly po našich předcích. Často hrají roli v regionálním rozvoji také z ekonomického hlediska. Památky dávají regionu historickou hloubku a i autenticitu, zatímco ty tradice, o kterých jsem hovořil, udržují kulturu a tolik důležité sociální vazby skutečně živé. Když jsem se dozvěděl, že zahájení, nebo to národní zahájení evropských dnů bude v Klášterci, tak jsem byl opravdu nadšený, protože je to město, které dlouhodobě velmi dobře vlastně pracuje v rámci těch našich památkových programů. A já, když jsem odjížděl, tak jsem ještě šel za kolegyněmi a ještě jsem se ujišťoval, pane starosto, jak moc můžu chválit, a vám řekl, že hodně, takže já určitě nechci chválit, ale chci poděkovat. Jsem velice rád, že mohu na tomto místě zmínit pár slov o titulu nositel tradice lidových řemesel, který už téměř 25 let provází nejenom mě, ale také naše ministerstvo a vybrané řemeslníky. Tu dobu trvání 25 let, to je doba, kterou historici a demografové považují za jednu generaci. Dnes tedy nositelka titulu tradice lidových řemesel, paní Marcela Hrabovská. Nositel tradice lidových řemesel bude paní Renata Potěšilová. Je oceněna za vrapení fjertochů a výrobu horňáckých krojů. Mohu se tedy zeptat, co je toto vrapování fjertochu? Fjertoch je, můžete se natočit, ta zadní část. Jo? Já jsem si právě říkal, že to, dá se to přeložit jako skládání zadní části sukně? Ano, je to skládání zadní části horňáckého ženského kroje. Nosí se ve dvou barvách na horňácku, bílá barva a žlutá barva. Po jejím absolvování se profesně věnovala výrobě vánočních ozdob a později skleněných figurek. Právě za ruční výrobu skleněných figurek je paní Štrinclová oceněna. I práci paní Jiřiny Štrinclové můžete obdivovat na výstavě v kulturním centru tady v Klášterci. Do toho známého reprezentativního seznamu nemateriálního kulturního dědictví lidstva zapsané na stránkách UNESCO. Tak tedy pojďme postupně. Nejprve představíme Zavádku na Hanáckém Slovácku. Navrhovatelem bylo Moravské zemské muzeum Brno, Masarykovo muzeum v Hodoníně a Městské muzeum v Mikulově. Dnes je reprezentují paní Věra Koledany, Moravské zemské muzeum Brno a pan Josef Šuba z Regionálního muzea v Mikulově. Takže Zavádka je co? Zavádka je tanec, který se tančí o hodech na Hanáckém Slovácku. Je to specifický tanec, který je charakteristický pro 19 obcí, takže vlastně velmi, velmi úzce vyskytující a o to cenější. Výhradcem se stává ten soutěžící,
který pomocí dané aplikace vyfotil nejvíc památek, byl na nejvíc místech a tím pádem získal také největší počet bodů. Ale od toho 1. dubna do 31. srpna stihl navštívit 1546 míst, takže mu samozřejmě voucher předáme. Tak tedy v letošním roce cenu města Klášterce nad Ohří získává praktická lékařka paní Jitka Mrnková. Já jsem moc rád, že se nám tenhle scénář takhle povedl, protože ten dnešní den je opravdu významný a paní doktorka je významnou osobností našeho města. Ale co jsem hlavně chtěl dodat, ona ve svém věku do poslední chvíle se starala i o naše úředníky na Klášterecké radnici. Takže byla jejich ošetřující lékařkou a za to jí moc děkuju. A děkuju i nejenom za tu její celoživotní činnost, ale také, že našla za sebe náhradu v našem městě, což je také velmi důležité. Paní doktorko, přeju hodně sil do dalšího života a moc děkujeme. Dá se říct, že jste skutečně úplně vypadla z toho zaměstnání, nebo se občas ozve telefon a někdo z kamarádů nebo známých řekne, hele, prosím tě, můžu o radu? Pozve se i telefon. Jo, je to tak. Já jsem chtěl říct, že v Británii měli vždycky tu hezkou tradici rodinných lékařů a vy jste takovým městským lékařem, dalo by se říct, to je ještě víc, takže gratulace a děkujeme. Vážené urozené panstvo, krásné dámy, udatní pánové, dovolte, abych vás já přivítal zde na svém zámku Klášterec nad Ohří. Jestliže jsem říkal na svém zámku, tak je vám asi jasné, že jsem z rodu Thunů Hohenstein. Alla vi, Jerusalem, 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 Jerusalem,